místě. Co říkáš na můj nabídku? Zkusíš to? Z toho musím ještě všechno říct. Nejjemnější podívanou a nejkřupavější zážitky přejí sušenky Milka. Sponzor pořadu. Inovace v lékárnách. Nový Active Serum 10. Sérum navracející mládí. Tak koncentrované, že již odporní kapky je pleť viditelně pronikne. Tak mocné, že vyhrazuje 4 hlavní typy vrásek. Proti omlazené až odporní kapky. Nový Active Serum 10 od Vichy. Odhalte tajemství krásy s Vichy a získejte si přípravku nyní v dárkovém balení k nákupu ve vaší lékárně. Co tak hledáci domácí kuřecí nuggetky v obalovací směsi, kterou jsem pro vás připravil, a pochutnáte si lépe než v restauraci. A ještě víc s česnekem a bylinkami, protože co by to bylo za nuggetky bez chutného typu Knorr kupové nuggetky s česnekovým či mexickým typem. Standard příprava a ochutná si celá rodina. Knorr zvláštní